Vítám vás, všechny sestry a bratři, kteří jste si udělali čas na Pána Ježíše Krista a přišli do jeho domu, abyste slyšeli výklad jeho slova z úst bratra Vilímka, který k nám přijel s manželkou ze Zlína. Jsme rádi, že jste přijali pozvání a přijeli k nám. Buďte tu srdečně vítáni. Budeme zpívat píseň z kancionálu číslo 71. Píseň z kancionálu číslo 71. Prosím vás, abychom povstali ke čtení Božího slova. Budu číst z Joba z první kapitoly 6. až 22. verš. Nastal pak den, kdy přišli synové Boží, aby předstoupili před Hospodina. Přišel mezi ně i Satan. Hospodin se Satana zeptal, odkud přicházíš? Satan Hospodinu odpověděl, procházel jsem zemi křížem krážem. Hospodin se Satana zeptal, zdali pak si všiml mého služebníka Joba? Nemá na zemi sobě rovného, je to muž bezúhonný a přímý, bojí se Boha a vystříhá se zlého. Satan však Hospodinu odpověděl, což pak se Job bojí Boha bezdůvodně? Vždyť si ho ze všech stran ohradil, rovněž jeho dům a všechno, co má.
dílu jeho rukou žehnáš a jeho stáda se na zemi rozmohla. Ale jen stáhni ruku a zasáhni všechno, co má, hned ti bude do očí zlořečit. Hospodin na to Satanovi odvětil, nuže, měj si moc nade vším, co mu patří, pouze na něho ruku nestahuj. A Satan od Hospodina odešel. Nastal pak den, kdy Jóbovi synové a dcery hodovali a pili víno v domě svého prvorozeného bratra. Tu přišel k Jóbovi posel a řekl, právě orali s dobytkem a při něm se popásali oslice. V tom přitrhli šebovci, pobrali je a čeleď pobili ostrým meče. Unikl jsem jenom já a oznamuji ti to. Ještě nedomluvil, když přišel další a řekl, z nebe spadl boží oheň, zachvátil ovce a čeleď pozřel. Unikl jsem jenom já a oznamuji ti to. Ještě nedomluvil, když přišel další a řekl, Kaldejci rozdělení do tří houfů napadli velbloudy, pobrali je a čeleď pobili ostrým meče. Unikl jsem jenom já a oznamuji ti to. Ještě nedomluvil, když přišel další a řekl, tvoji synové a dcery hodovali a pili víno v domě svého prvorozeného bratra. V tom se zvedl od pouště silný vítr a opřel se ze všech čtyř stran do domu. Ten se na mladé zřítil, lidi zřítil a oni zahynuli. Unikl jsem jenom já a oznamuji ti to. Tu Job povstal, roztrhl svou řízu a oholil si hlavu. Potom padl k zemi, klaněl se a pravil. Z života své matky jsem vyšel nahý, nahý se tam vrátím. Hospodin dal, Hospodin vzal. Jméno Hospodinovo buď požehnáno. Při tom všem se Job nijak neprohřešil a neřekl proti Bohu nic nepatřičného. Nevím, kdo z vás sem přichází v období, kdy vás něco tíží, kdo máte pocit, že se na vás všechno valí a že už nevíte kudy kam, že se na vás sype jedna zkouška za druhou, kdy máte pocit, že jste na pokraji svých sil. Proto jsem vám chtěl připomenout začátek Jobova příběhu a klidně se k němu doma vraťte a dočtěte si ho dokonce pro povzbuzení vaší víry. Budu se modlit. Děkuji ti, Pane Ježíši Kriste, že tu dnes můžeme stát shromáždění jako tvůj lid před tvou svatou tváří. Děkuji, že se nám mnohým dal poznat jako Boží syn a můžeme být skrze tvou krev spasení. Prosím tě za ty, kteří procházejí zkouškami, abys jim dával sílu vše zvládnout a podepíral si je, protože možná právě o nich si říkal Satanovi, zdali pak si všiml mého služebníka. Jako tvá církev zde v Kyjově procházíme zkouškama a prosím, abys upevňoval naši víru, aby nás nikdy ani nenapadlo ti zlořečit, ale abychom ti vždy děkovali a uměli přijímat nejen to dobré, ale i to špatné v našich očích. Obojí je od tebe a jen ty víš, proč to potřebujeme a v čem je tvé požehnání. Amen. Budeme zpívat píseň z kancionálu číslo 75 a potom už předám slovo bratru Vilímkovi. Píseň číslo 75. Thank you.
Tak dobrý den. Jsem rád, že jsem tady mohl mezi vás přijet ze Zlína. Přináším samozřejmě pozdravy ze Zlína. Já už jsem tu kdysi u vás jednou byl a docela jsem se tu těšil, protože se mi tu tehdy sloužilo velice dobře. A to, co jsem si všiml tady, a to jsem si teď uvědomil zase po těch letech, kdy jsem tu byl, že vy strašně pěkně zníte, jako když zpíváte. Jo? Není to tak ve všech sborech, ale opravdu to je, jako zní to libozvučně. Já mám teda takový ten dar, že teda zpívám falešně a neumím držet rytmus, takže to ocením u druhých. Jo? Takže, ale opravdu je to slyšet, manželka mi to určitě potvrdí, že to je čisté. My ve Zlíně stavíme nový kostel, jak asi víte, takže nechal jsem vám tam i nějakou brožurku, můžete se podívat, kde co asi tak tvoříme a co z toho má vzniknout. A to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct na úvod k sobě a k vám. A já začnu teda dnešní kázání, které jsem si připravil. Když jsem byl malé dítě, tak asi po zlídnutí všech různých pohádek ještě s kamarády jsme si vždycky pokládali takovou otázku, co by si přál, kdyby ti někdo v životě nabídl, že ti splní nějaké přání. Naše odpovědi byly samozřejmě v té době takové dětské, hladěné na základě těch naivních pohádek dětských. Bylo to třeba najít poklad, nebo být neviditelný, být nepřemožitelný, být silný, nebo viděli jsme Arabelu, takže třeba získat kouzelný prsten, tím jsme vlastně to přání ještě znásobili. Je to takové zvláštní, že si člověk by si rád něco přál a Pán Bůh nám někdy ty naše přání i plní. A dnešní příběh, který jsem si připravil, je v podstatě o něčem podobném, kdy Pán Bůh přišel k Šalamounovi a nabídl mu, že si může něco přát a že mu to asi splní. Určitě víte, o který jde úsek, já přečtu teď jenom jeden verš z toho. Kež by si dal svému služebníku srdce vnímavé, aby mohl soudit svůj lid a dovedl rozlišovat mezi dobrem a zlem. Neboť kdo by dokázal soudit tento tvůj lid, jemuž je tak těžko vládnout? Šalamoun tady prosí Pána Boha o dvě věci. Nechce bohatství, nechce nadpřirozené schopnosti, ale Šalamoun prosí o dvě věci, které znějí tak trošku obyčejně. Prosí o moudrost a prosí o vnímavé srdce. To jsou ty dvě věci. A Šalamoun tyto dva dary dostal. A Bible nám hned potom v zápětí nabízí příklad, jak Šalamoun tento dar využil. Jde o soudní spor a na něm můžeme vidět, co znamená mít srdce vnímavé a co znamená jednat na základě Boží moudrosti. I když to vypadá jako ukázka Šalamounovy chytrosti a ostrovtipu, ve skutečnosti jde o výpověď o tom, na čí straně stojí Pán Bůh. Jde o poměrně známý příběh, určitě ho znáte i vy. Je to příběh, který byl převyprávěn mnohokrát a těmi moudrými tam byli různí lidé, našel jsem ho dokonce v nějakých východních náboženstvích a podobně, ale je to příběh o Šalamounovi a je to příběh z první královské, budeme číst z první královské, z třetí kapitoly, od verše 16 až po verš 28, takže pokud si to chcete najít, je to první královská, třetí kapitola, od verše 16 a budeme číst ekumenického překladu. Prosím. Tehdy přišly ke králi dvě ženy nevěstky a postavily se před něj. Jedna z těch žen řekla, prosím, můj pane, já a tato žena bydlíme v jednom domě a já jsem u ní v domě porodila. Třetího dne po mém porodu také tato žena porodila.
Byli jsme spolu a v tom domě s námi nebyl nikdo cizí. V domě nebyl nikdo kromě nás dvou. Syn této ženy však v noci zemřel, neboť ho zalehla. Proto v noci vstala a zatímco tvá otrokyně spala, vzala mého syna od mého boku, položila si ho do klína a svého mrtvého syna položila do klína mě. Ráno jsem vstala, abych svého syna nakojila, ale on byl mrtev. Když jsem si ho však z rána pozorně prohlédla, zjistila jsem, že to není můj syn, kterého jsem porodila. Druhá žena však prohlásila, nikoli, můj syn je ten živý a ten mrtvý je tvůj. Ale první trvala na svém, ne, tvůj syn je ten mrtvý a ten živý je můj. A tak se před králem hádali. Král řekl, tato tvrdí, ten živý je můj syn a ten mrtvý je tvůj. A tato tvrdí, ne, tvůj syn je ten mrtvý a ten živý je můj. Král proto poručil, podejte mi meč. Přinesli tedy před krále meč a král nařídil, rozetněte to živé dítě ve dvě. Jednu polovinu dejte jedné a druhou polovinu druhé. Tu řekla králi žena, jejíž syn byl ten živý a již se srdce svíralo soucitem nad jejím synem. Prosím, můj pane, dejte to živé novorozeně jí, jen je neusmrcujte. Ale ta druhá řekla, ať není ani moje, ani tvoje, rozetněte je. Tu král rozhodl, dejte to živé novorozeně té, která řekla, neusmrcujte je. To je jeho matka. Když se celý Izrael dozvěděl o rozsudku, který král vynesl, jala je bázeň před králem. Viděli, že je nadán Boží moudrosti k vykonávání soudu. Je to takový, jak jsem říkal, poměrně známý příběh. Většinou se to ukazuje jako příběh o moudrosti, kterou měl Šalamoun, ale já si kromě té moudrosti chci dneska hlavně všimnout toho vnímavého srdce. A jak jsem říkal na začátku, Šalamoun prosil Pána Boha o dvě věci, o moudrost a o to vnímavé srdce. Proč vlastně o to prosil? No protože chce správně vládnout a správně vládnout, to znamená vykonávat soudy. A pro tuto spravedlnost nechce Šalamoun hledat něco jiného než Boží vůli. A to, oč žádal, dostal. A tady jako příklad takové moudrosti a také vnímavého srdce máme v Biblii uveden právě tento příklad, který jsme si dneska četli. Může to vypadat divné, že se objevil v Biblii zrovna jako ukázkový soudní spor tento případ. Vždyť nejde o žádný soudní případ, který by byl něčím, já nevím, zvláštní ve smyslu, že by se týkal nějakých velkých osobností nebo nějakého úplně závažného činu. Ale je zvláštní i z několika jiných důvodů. Především je zvláštní v tom, že jde o spor dvou nevěstek. Dnes bychom řekli prostitutek. Co o nich víme? No, moc toho není. Neznáme ani jejich jména. To, co víme, je to, že ty ženy bydlí spolu. Takže jsou spolubydlící a možná tím, že bydlí spolu, tak asi byly i nějakým způsobem přítelkyně. Oběma se ve stejnou chvíli narodí děti. Dítě, každé jedna. To, co je na tom jasné, že ani jedna z těch žen neví, kdo by mohl být otec jejich dětí, protože při tom soudní sporu tu žádný jejich manžel nebo otec těch dětí vlastně nevystupuje. Jde o nevěstky, jde tedy o ženy, které jsou vyřazené ze společnosti, ženy, které v té době byly vnímány jako dno společnosti, a spousta lidí by měla k ním jenom slova opovržení. A obě dvě ženy čekají ve stejnou dobu dítě.
Co se vlastně stalo? Tyto dvě ženy porodily dítě, a to ve stejné době, avšak jedno z těch dětí zemřelo a to druhé zůstalo naživu. A tady právě začíná ten jejich spor. Co se tu noc přesně stalo, to věděli jenom ty dvě matky a samozřejmě Pán Bůh. A každá z těch žen tvrdila něco jiného. Jedna říkala, můj syn je ten živý a ten mrtvý je tvůj. Ta druhá, ne, tvůj syn je ten mrtvý a ten živý je můj. A tak se před králem hádali, čteme. Navzájem se obviňovali, že ta druhá jim to mrtvé dítě postrčila. Obě rozhodně tvrdili, že to mrtvé dítě patří jim. Byl tam problém. Prostě neexistoval svědek, který by to tvrzení jedné nebo druhé mohl potvrdit. Tak kdo má tedy pravdu? Jak tuto situaci vyřešit? Je to taková patová situace. A právě tento případ se dostal před krále Šalamouna. Jenom na vysvětlenou, v tehdejší společnosti nebyla oddělená moc výkonná a moc soudní, tak jak to máme v dnešní době, ale král byl vnímán jako soudní instance a možná asi by se dalo říct nejvyšší odvolací instance. I tak je to každopádně zvláštní, že král řeší spor těchto dvou žen, když víme, že jsou nevěstky. Je to pozoruhodné právě proto, že tyto ženy jsou ženy ze samého dna společnosti a že vůbec mají přístup ke králi. A ještě zvláštnější je to, že ten král se tím sporem evidentně zabývá. Navíc obě mají možnost před králem promluvit a říct si svůj pohled na situaci. A my vidíme v tom příběhu, že král jim dokonce naslouchá a naslouchá jim tak pozorně, že dokonce na závěr tu jejich řeč zhrne. Dovolím si říct, že většina králů v té době by se takovým případem vůbec nezabývala. Vždyť ty ženy byly přece nevěstky a děti, ty se jim narodily mimo manželství, byly to tedy důsledkem morálního hříchu. Ale Šalamoun se snaží najít spravedlnost i tady. A v tomto případě si dovolím říct, že nejde jenom o soudní spor, ale jde i o jakousi formu podobenství, které má k nám promlouvat. A my v tomto případu můžeme vnímat obraz Božího milosrdenství. Příběh nám ukazuje, že Bůh je nám připraven pomoc i tehdy, když jsme si ty problémy zavinili sami. Je to krásné, když si ten problém zaviníme sami, tak Pán Bůh je ochoten nám pomáhat. On nás neodhání, on nás neodmítá, a to i když ty naše těžkosti jsou důsledkem našich vlastních hříchů a chyb. Pánu Bohu se může obrátit každý člověk, a to i když ví, že by se měl za své problémy stydět. Tady čteme, že ty výpovědi těch žen jsou doslova stejné. Když si ten příběh přečtete, tak zjistíte, že opravdu mluví skoro stejnými slovy. A v tom si právě odporují. Ve 22. verši druhá žena však prohlásila, nikoliv, můj syn je živý a ten mrtvý je tvůj. Ta první trvala na svém, ne tvůj, syn je mrtvý a ten živý je můj. Dnes bychom řekli tady těm řečem, že to je tvrzení proti tvrzení. Žádný svědek, žádné stopy. Tak co s tím? No, v dnešní době bychom asi udělali test DNA a bylo by všechno jasné. Ale tehdy moc možností nebylo, nebyla možnost, jak zjistit pravdu. A těžko se dá z toho něco vyřešit. Evidentně se s tím na první pohled nedá nic dělat. A tak by možná takovýto spor byl odložen. Ale to by nesměl být ten případ před Šalamounem, který v té době, jak jsme si říkali, byl naplněn Boží moudrostí. A tak konal úplně jinak, než jak by se předpokládalo. Nepoužil dokonce ani jeden z obvyklých způsobů, jak se tehdy ty soudní spory řešily.
A oni se řešili tak různě. Někdy to bylo třeba, když už nebylo, jak to rozsoudit, tak se třeba losovalo, nebo se přistoupilo k nějakým formám mučení. Jo. Prostě byly ty, pokud se to mělo nějak vyřešit, byly ty formy takové dost zvláštní. Ale Šalamón na to jde jinak. Podrobil ty ženy takové zvláštní zkoušce. A já bych tu zkoušku nazval zkouškou lásky. Udělal to tak, že přestíral, že chce to dítě, to živé, že ho chce nechat zabít. A chtěl, aby se ukázalo na tomto aktu, jak kdo přemýšlí. A taky se tak stalo. První žena to dokonce přivítala. Když nemůžeme mít děti obě, tak ať ho nemá ani jedna. Hnusné, že? A na jejím chování vidíme, jak strašně může člověka změnit špatné srdce. Vždyť ty dvě ženy vlastně do té doby žily spolu a možná včera byly ještě dobré přítelkyně. Vždyť žili v jednom domě společně, starali se o své děti a najednou ta jedna chce té druhé to nejhorší. Tak to může naše špatné srdce změnit nás. Když ho nebudu mít já, nebudeš ho mít ani ty. A zvláště na to reaguje ta druhá žena. Ta slyší, že král chce dítě rozpulit mečem a bez dlouhého přemýšlení vykřikne: dej to té druhé, já se ho vzdávám, jen ho prosím vás, nechte naživu. Když se vyšetřuje nějaký případ dneska, soudní spor, tak většinou se do začátku zkoumá se, jak k tomu došlo, ale všimněte si, že Šalamón jde na to jinak. Nevyšetřuje, jak se to celé stalo. Nejde na tento případ od začátku. Nehledá příčinu toho, co bylo. On jde a zkoumá cíl toho sporu, jeho důvod. A tím důvodem bylo život toho dítěte. To byl ten cíl, ke kterému vlastně spěli. A Šalamón neměl jinou možnost, jak zjistit, která žena je skutečně matkou dítěte. Jak jsme si řekli, neexistoval žádný svědek ani žádný důkaz. Bylo to svědectví proti svědectví, nebo tvrzení proti tvrzení. A když si měl vybrat, které ženě to dítě svědčí, tak ho dal té, která je milovala víc než sebe. Ta, která byla připravena se ho vzdát, aby mu zachránila život. Podobně tak to bude soudit Pán Bůh i nás. Podle lásky. Proto máme dvě největší přikázání, které jsou založena na lásce. Miluj Boha a miluj bližního svého. Určitě znáte. A tyto dvě ženy jsou vlastně příkladem dvou životních cest. Jedním směrem míří cesta, kterou bychom mohli nazvat cesta sobectví, závistí, ukřivděnosti, pomlouvání, lži. A mnozí po ní kráčí. Pak je tu ta druhá cesta, a to je cesta sebezapření, lásky a oběti. To je ta druhá cesta, která je tak málo někdy navštěvovaná. Ta pravá matka musela především zapřít sama sebe tady v tom příběhu. A Bůh nám taky vlastně dává přednost před sebou samým, protože on tady poslal svého syna, aby zemřel za naše hříchy, aby položil svůj život za nás. A tak nám dává vlastně tímto život věčný a chce, abychom i my se vydali tímto směrem. Například u těchto žen si můžeme uvědomit, co je to láska. Obě ženy touží po tom nenarozeném dítěti. Na první pohled může, když se podíváme na první pohled, může vypadat, obě jednání mohou vypadat jako, že to je projev lásky. Vždyť obě chtějí děti. Jo, to vypadá jako láska. Ale opravdová láska se projeví, až když se ukáže v tom pravém světle. Mohli bychom říct božím světle. A ta se projevila právě u té ženy, která nechtěla zabít to své dítě. Najednou vidíme tu pravou lásku, tu lásku, která se sebe obětuje, lásku, která nehledí jenom sama na sebe. Opravdová láska se raději vzdá toho, co jí patří, než aby někomu ublížila. A touto láskou bychom se měli řídit
nejen když jde o životy našich dětí, ale i ve všem konání v tomto světě. Neboť k takovéto lásce a životní moudrosti se Pán Bůh přiznává. A to je jediná a pravá láska. No a nyní už vidíme, v čem je vlastně ta moudrost Šalamouna. Ta moudrost v tomto příběhu se projevuje v tom, že dokázal rozpoznat pravou lásku. Lásku, která dokáže přinášet oběti. A tak dal nakonec to dítě té, která je skutečně milovala. Šalamoun rozpoznal dobré od zlého a tímto ukazatelem právě pro něj byla ta sebeobětující si láska. A právě taková láska má v Božím království to nejdůležitější místo. Na lásce má stát společenství Božího lidu, tedy církev, tedy samozřejmě i váš sbor, a láska vytváří ty správné mezilidské vztahy. Král Šalamoun prosil o dvě věci. To jsme si říkali už víckrát a na začátku. Prosil o moudrost a prosil o vnímavé srdce. Často se Šalamoun prezentuje jako muž, král, obdařený velkou moudrostí, a to je určitě pravda. Ale ta moudrost není vše. Ta moudrost by nefungovala bez toho vnímavého srdce. A proto taky o to vnímavé srdce Šalamoun prosí. A vnímavé srdce nás učí dvě věci. Naslouchat Bohu, to je jedna věc, a vnímat lidi s láskou. Moudrost bez toho vnímavého srdce je slepá a hluchá. To, že je někdo moudrý, ještě neznamená, že není hluchý a není slepý. Vždyť kolik zlého bylo v dějinách lidstva napácháno od lidí, kterým chybělo srdce, přestože byli moudří. A tak ta moudrost Šalamounova byla doplněna právě tímto vnímavým srdcem. A my víme, že když o to vnímavé srdce Šalamoun přišel, tak se to projevilo v jeho životě a projevilo se to samozřejmě špatně. A právě moudrost krále Šalamouna a vnímavé srdce nás učí, jak se máme v životě správně rozhodovat. Nejsme sice soudci, nejsme ani králové, ale naše rozhodování má vliv. Má vliv na naše rodiny, má vliv na naše přátele, má vliv na naše bratry a sestry ve sboru, má vliv na lidi, kteří žijí kolem nás. Příklad Šalamouna nás učí, jak se máme dívat na lidi, a to znamená dívat se na lidi podle Božích měřítek. Já bych to řekl tak nějak novozákonně, dívejme se na lidi očima Pána Ježíše, tak jak by se na ně díval Pán Ježíš, nebo jak se na ně dívá Pán Ježíš. Budeme se potkávat s různými lidmi. Budeme potkávat v životě lidi různých názorů, různých zvyků, různých vlastností, i s různou minulostí. Ale naším úkolem je v těchto lidech, kteří přichází, hledat právě lásku a tu jim máme pomoci rozvíjet. To je naším úkolem a to je úkolem pro budování Božího království. Boží království. Každé království má tendenci něco dobývat. No, to si všimněte, jak vznikne nějaké království, tak už se dere dobít nějaké území. Ale Boží království nechce dobývat nějaké území. Boží království chce dobít naše srdce. A to je náš úkol, náš boj, který nám Pán Bůh svěřil. Naši budoucnost si z velké části tvoříme sami. Čím? No tím, že čím myslíte, že tu budoucnost ovlivňujeme, no právě především svým rozhodnováním. A proto je důležité se ptát, podle čeho by se měl rozhodovat. V podobné situaci, kdy si byl král Šalamoun, když přebíral vládu po svém otci Davidovi. I on měl před sebou něco nepoznaného, nevěděl, co ho čeká, bylo to něco nového, a proto prosil, aby měl srdce vnímavé a aby měl Boží moudrost. A to bylo to, co mu pomohlo se správně rozhodovat.
Pokud se rozhoduje správně, pak nebudou vznikat mezi námi spory, hádky, nevraživosti, ale my můžeme vnímat tu vzájemnou lásku, na které má to Boží společenství stát. To všechno si můžeme odnést z dnešního příběhu. Každý příběh má své hrdiny, pokud je to příběh o lidech. A tento příběh má taky svého hrdinu. Kdybych se vás teď zeptal, kdo je vlastně hlavní hrdina tohoto příběhu, koho byste označili za hrdinu toho příběhu? Možná by většina z vás odpověděla, že je to král Šalamoun. Ale pro mě hlavním hrdinou tohoto příběhu není právě ten král Šalamoun, ale z pohledu lásky je tu jiný hrdina. Hrdinou tohoto příběhu je ta matka, která poznala, co je dobré pro život a byla ochotná pro to strašně moc obětovat. To je ta hlavní hrdinka, kterou já v tomto příběhu vnímám. Šalamouna v tomto případě ukazuje, jak se máme na lidi dívat. Šalamoun dobře ví, že ta žena byla nevěstka. Nepopírá to, neospravedlňuje to, vždyť je to tam v tom příběhu taky jasně napsané na začátku, ale zároveň jeho vnímavé srdce nám vytvoří takovou situaci, že mnoho lidí po přečtení tohoto příběhu si ani nevšimne, že ta žena byla nevěstka. Nevím, jestli jste to tak vnímali, když jste si ten příběh někdy četli, tak ta minulost ženy, přestože tam je hned na začátku daná, tak tu minulost ženy překrývá ta její láska. A tak z toho příběhu právě vnímáme tu lásku té matky k dítěti. Můžeme se tedy dívat na lidi kolem sebe právě tímto pohledem lásky. A pokud se na tento dnešní příběh takto díváme, tak se nám najednou jeví jinak. Najednou v tom příběhu nevnímáme nevěstku, ale vnímáme milující matku a přesně tak ji viděl i král Šalamoun. A stejně tak ji viděl i pán Ježíš, který přišel na tento svět, aby hledal a probouzel dobro v nás, hříšných. A proto je potřeba mít srdce vnímavé. A tak prosme o to samé, o co žádal král Šalamoun. Kéž bys dal svému služebníku srdce vnímavé. My víme, že boží dary nejsou jenom pro vyvolené, a tak vnímavé srdce a dar moudrosti je nabízen každý, kdo chce poslouchat Pána Boha a chodit po jeho cestách, tedy i nám, jak tu dneska sedíme. Prosme tedy o srdce vnímavé, které by dokázalo rozlišovat. A právě proto pořád si vyprávíme příběhy Pana Ježíše, který takové srdce měl. Protože láska je jediná moudrá cesta, která vede k životu věčnému. Amen. Tak nyní je prostor na modlitby. Jestli máte nějaké téma na modlitbu, můžete ho sdělit dopředu. Pokud ne, tak se nechte vést Duchem Svatým, tak jak vás Pán Bůh povede, a můžete se modlit. Pane Ježíši, ty jsi cesta, pravda, život. Daruj nám, Pane, skrze Ducha Svatého dostatek síly, abychom tuto pravdu žili. Vyznáváme, Pane, že ty cesty, po kterých nás vedeš, jsou někdy zvláštní, někdy možná ani nerozumíme. A děkujeme ti, že nás hledáš a že nás nacházíš, když někdy tak z té cesty sejdeme, když bloudíme a i když se od tebe vzdálíme, tak ty jsi, Pane, pořád při nás a pořád nám nasloucháš a pořád nás, Pane, přitahuješ k sobě. Děkujeme ti, že i dnes můžeme tobě vzdávat chválu za to, že ty jsi přinesl spasení pro tento svět. Děkujeme ti, Pane, za to, že můžeme být součástí společenství, které ty spojíš láskou a svým duchem. Přimlouváme se taky za všechny ty lidi, uprostřední žijeme, aby
abychom na ně tak mohli vnímat, nebo abychom je tak mohli vnímat tvými oči, tvým srdcem, abychom tak mohli uprostřed nich šířit tvé evangelium. Dej, aby co nejvíce lidí mohlo poznat tu tvoji pravdu, tu správnou pravdu, boží pravdu. Prosíme tě za všechny naše bratry, sestry, za naše rodiny, za naše známé, za všechny lidi, které nám stavíš do cesty. Prosíme tě, pane, aby si je tak vedl na cestě k tobě a prosím tě, pane, aby si i nás si tak využíval na to, aby jsme tak byli na svědectví nejen slovem, ale taky svým životem, svým jednáním. Prosíme tě, pane, za naši církev, za naši zemi, za moudrost pro naše politiky. Prosíme tě taky za práci tady v tomto městě v Kyjově. Prosím tě, pane, aby se tak mohl tady oslavit. Amen. Prosím, posaďte se. Děkujeme. Budeme zpívat píseň číslo 199. Píseň číslo 199. Chtěl bych poděkovat za službu slovem a prosím, abyste vyřídili svým sboru naše pozdraví. Vítám tady i hosty, buďte tu vítáni. A oznámím jen, že příští neděli zde bude mít kázání Petr Asoni jako náš administrátor. Bude tu u příležitosti té, že příští neděli zde bude mít členské shromáždění, kde budou probíhat volby do nového staršostva.
Bude zároveň probíhat volba revizorů, na které jsou navrženi Naďa Wernerová a Hana Nováková. Zároveň bude probíhat taky volba nového kazatele. Začátek jsme posunuli na 9. hodinu raní a tuto neděli bude vysluhována i svatá večeře Páně. 7. června, teď v pátek, bude v naší modlitevně probíhat noc kostelů, při níž vystoupí i gymnaziální pěvecký sbor. Prosíme ty, kteří se chtějí zapojit do příprav pro hladký průběh, abyste po konci bohoslužby přišli dopředu pro konkrétní domluvu. Budeme zpívat tedy na závěr píseň číslo 188 a potom postaneme k požehnání. Píseň číslo 188. Prosím, abychom postali. Neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinův.
Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Amen. Hezkou neděli.